Dobrý den. Tak dneska jedeme teda oficiálně na kafe do Nového Města. Takže vás zdravíme v neděli. No, museli jsme to trošku posunout. No, tak máme dneska nedělní výlet za kávu. No a ale já se tě chci zeptat, ty jsi teďka docela měl dost webinářů a... Já nemohu ještě, než se začneš ptát, jako, že bychom poděkovali za to, co se stalo. No tak dobře, jo. No, já... jo. Ne, já jenom jako, já jsem vám chtěl všem poděkovat, protože po tom posledním dílu se stalo několik, z mýho pohledu možná až neuvěřitelných věcí. A jedna z nich byla, že vznikl nádherný plakát, nebo spíš tím obsahem, a to je vlastně takový zásady, jak řídit školy na konci světa. Takže, ale oni to jsou úplně univerzálně použitelný, bych řekl rady. Tak to je jedna z věcí strašně pozitivních, která vznikla. Z toho máme hroznou radost. No, prostě vždy, to je prostě úplně úžasný, když něco takhle vznikne, když jako vyprovokujeme vznik něčeho. Jo? No a přišlo strašně moc i hezkých reakcí, takže za to moc děkujem. A některý byl takový až, jako bych řekl... Dojemný. No, až dojemný, no. Takže děkujeme. Tak. Dobře, už ti dáváš slovo, tak jo. Tak když vrátím a teď vám moje žena řekne, o čem bych chtěl dneska mluvit. No a já jsem, právě jsme se bavili, o čem by mohla být dnešní cesta na kafe. No a ty jsi říkal, že jsi měl hodně webinářů, takže s tím to souvisí a souvisí to taky s tím, že vlastně od pondělí jsou, nechci říct otevřené školy, ale ta distanční výuka se změní na takovou tu střídavou, takže týden prezenčně, týden distančně, do těch 75 dětí vlastně ve škole prezenčně. No a s tím vlastně souvisí to, co ti učitelé celý rok vlastně dělali, učili se, s čím pracovali. Takže s počítačem a jak to využívali děti. Tak já bych se tě chtěla zeptat, jak vidíš teď pohled učitelů na tu roční práci, na to, že se rok, dá se říct, intenzivně vzdělávali, získali něco nového. A co teď? Co s tím? To je opravdu jedna z nejčastějších otázek. Ještě jenom, abych byl úplně jako upřímnej, tak samozřejmě můj pohled na tuto otázku je teďka to, co řeknu, je zkreslený, protože mě se na to ptají hlavně lidi na webinářích. A na webinářích, který třeba jsou, já nevím, v pátek od 1 hodiny, tak když tam prostě přijdou učitelé se sami vzdělávat, tak trošku ten můj pohled je zkreslený, protože tam chodí prostě spíš takový no vidíš, a já bych jo. Řekla, že zrovna ta forma webináře, byť třeba v pátek odpoledne, ale obecně jako odpoledne nebo na večer, by podle mýho názoru mohla zůstat, protože se učitelé nemusí nikam přemísťovat. A jako samozřejmě jsou témata, kde je potřeba nějaký ten sociální kontakt, ale pak jsou témata, která podle mě by mohla zůstat online. Tak... Jak to vidíš? Já to vidím, bych řekl, ještě trošku radikálně, než ty, ale chápu, že se to nemá jako moc říkat, jo? No. Já těch témat, který... Já těch překážek vidím asi výrazně míň, jo, vidím je spíš jakoby v technice, ale protože často dostávám takovou otázku, jako no tohle učit nejde, tam je potřeba ten sociální kontakt a tak, jo, a ono se jako ukazuje, že to tak úplně není pravda, pokud máme dobrou techniku, jo, ale to nechci tady nějak jako do toho zabředávat, jenom prostě chci říct, že narážím na ten článek, který jsme četli od paní docentky nebo profesorky z Karlovy univerzity, didaktička matematiky. Okay. Jo, a ona tam, nádherný článek, dáme ho do odkazu, a ona tam prostě píše, že si třeba teďka zavedla do výuky metody a technologie, o kterých byla ještě třeba před rokem přesvědčená, že to jako nejde. Jo? A já slyším vždycky jako hodně podobný argumenty, že třeba, no dobře, ale tohle nejde v tom online. Jo? No jasně, jo? Tak jako já nevím, chystám teďka těm robotickým hračkám a taky jsem si říkala, že úplně to není ono, jako, ale potom, když tomu teda člověk věnuje čas a popřemýšlí, řekla bych hlavně ten čas, tak to podle mě jde překlopit. Jo, jde, jako jde všechno, ale stojí to takového strašného úsilí. No, říkám, úsilí čas. A prachu, no. Že to nikdo nedělá, ale no. To už jsme mockrát říkali. Tak to jenom k tomuhle. A dobře, ale já jsem sama byla několikrát v učitelnici jako na nějaký webináře a připadá mi to fakt jako efektivní. Hodinu si tam poslouchám
a jako no má a to jako upřímně, já bych řekl, přínos. Jo, tak začneme tímhle. Pak se podíváme trošičku na ty žáky a pak bych rád se věnoval sebevědomí učitelů, jo? No. Ale začneme teda tímhle. Tak v první řadě ty sociální kontakty. Za posledních, řekl bych, takových, já nevím, čtvrt roku, co dělám ty webináře, tak pozoruju docela velký posun. Učím samozřejmě dospělí učitelky a učitele a oni to berou jako takový, já bych řekl, kafe. Jo? Jo. A no tak, ale to by bylo super, kdyby to takhle brali, že v podstatě se v té své komunitě jakoby setkají. Oni si k tomu to kafe můžou dát, že jo? A jsou otevřený. Teďka na tom posledním webináři pro to Jaroměřsko tam i ukazovali svý děti, jako malí děti, jo? A prostě jsou to vlastně lidi, které já jsem fyzicky třeba nikdy neviděl, ale mám pocit, jako bych s nima byl ve sporu. Takže chceš říct, že se to jako trošičku za ten rok proměnilo, posunulo k tomu, že jako ty lidi nevnímají jako... Vnímání těch lidí tohoto způsobu komunikace se jistě posunulo, určitě. Mm-hmm. Jo? A je až směšný pozorovat, na co si teďka přicházejí ty v uvozovkách jako profici a firmy a korporace a tak. To, co oni objevujou, tam myslím si, že by se fakt mohli od škol učit, jo. Ale nic, dobrý, kašlem na to, jdeme dál, zůstaneme u těch učitelů. Takže to je něco, co jakoby z mýho pohledu rozhodně se strašně moc pozitivně projevilo, že ty učitelé jsou vůči sobě navzájem a nejenom na těch webinářích. A myslíš to, že i sdílej zkušenosti, no, to sdílej jsem materiály, říct. Ano. Promiň, no. No jasně. Teď jsem měl to právě... došlo, tak to musím dát. No, musím přerušit to k tvé řeči. Ano, já jsem teďka měl webinář pro nějakou místní skupinu, to bylo ten splav. Map, no. No, to je jedno. A oni, když přišla ta pozvánka těm lidem, tak jim napsali, sejdeme se půl hodinky předtím v naší virtuální kavárně. Jo, to jsi mi ukazoval, že se ti to strašně líbí. A to mě líbí. Udělalo hroznou radost. A když jsem pak... Že jsi šli pokecat. Jo. A přitom to jsou fakt lidi, protože oni ti organizátoři sami říkají, no víte, my nikdy nevíme, kdo nám přijde, protože tím, jak je to v onlineu, tak nám třeba přijde někdo z Jihlavy. Jo, tam byla paní úžasná jedna z Jihlavy třeba. Jo. Takže tohle to je něco, co já pevně věřím, že zůstane... Že by mohla zůstat. A už taky takový to, a jednou třeba zmizí ta debilní věta, já se toho možná, myslím, dožiju, jo? Prezentaci vám nedám, je to moje know-how, jo? To je jedna z nejdebilnějších vět, kterou jsem ve školství jako slyšel a jako ona postupně začíná tak jako... Začínají na to přicházet, že vlastně prezentace ano, ale když k tomu není ten komentář a podobně, že to není úplně ono. Já jsem na tohle téma debatoval v pátek ráno s panem Kališem. No. A on říkal... Ty dvě hodiny, jo. A on říkal, pane Maněna, a víte, proč to taky je? Protože ty prezentace už nejsou tak cool a oni už používají úplně jiný nástroje, ty učitelé. Pravdu, no. A ono je pro ně jednodušší udělat stránku v Orgpedu třeba. No. Jo? Nebo abych neprotežoval Orpet, já nevím, Padlet. No tak Padlet. No. Jo, nebo nástěnku na Padletu. Jasně, a těm učitelům, a to já vás chci moc, prosím vás, pochválit jako globálně, to není divný to sdílet. Ano. Když se podívejte na live worksheets a na tyhle věci, kolik tam je už hotových českých věcí. A mě v tomhle otevřeli učitelky. Learning camps a podobně. No, ale hlavně víš co, WordWall. Já jsem učil WordWall, měl jsem teďka webinář na WordWall, jo. A já jsem už byl naštvaný dopředu na to, jo. Já jsem si říkal... Já vím, že to nemáš moc. Já jsem říkal, ty vole, tak já budu učit něco, kde je zadarmo jenom 5 aktivit. Teď samozřejmě ty učitelé budou chtít, aby zadarmo tam bylo nekonečno aktivit. A už jsem byl naštvaný dopředu, jo. Ale nesmějí to ty lidi poznat nikdy, jo. A nepoznali to ani tentokrát. A já jsem tam prostě přišel a říkám, prosím vás, jako takový upozornění na začátek, je tam jenom těch 5 aktivit, jo. Teď oni mě začali říkat. Jak to dělají? Že jim to vůbec nevadí. A že jim to nevadí. A já říkám, jak to, že vám to nevadí? A oni, no protože tam je už spoustu hotových věcí od českých učitelů, od našich kolegů. A my si to jenom vezmeme a použijeme tu hotovou práci. A já říkám, a vy to nemusíte jako upravovat na ten styl? Ne, tam je takový výběr, že já si vždycky vyberu. A to není nějaká jako osamocená historka. No. Já vím, že jsem teďka strašně košatej, jo. Ale, to jsi jako vždycky. No, ale jako na úvod teda tohle to je... No takže to je vlastně... Posun myšlení těch lidí, a to si myslím, že by mohlo teda zůstat, přetrvat. No, a mě to udělá hroznou radost, protože to zase, když jsme u těch debilních keců, jo, tak jeden z nejdebilnějších keců je
jakoby z toho okolí, ať nešijeme jenom do těch učitelů, ale to okolí říká, jak jsou ty učitelé rigidní a no to je oblíbený slovo, jo. No to vůbec není pravda, já si jsou... myslím, že za poslední rok došlo k tak obrovskému posunu těch učitelů, že jako... Ty jo, a ať si taky hodí do Google někdy něco jiného ty učitelé sami a podívej se na ty korporáty, kde no. jsou teď ty korporáty. Zase, ale nehledě k tomu, že vlastně, když děláš korporátu, tak prostě je něco nového no. a oni ti naservírujou školení k tomuhle a tady většinou si ty učitelé na to museli přijít sami, vážení, nebo... přátelé, já vám řeknu veselou skáčeš historku. Skáčeš mi do řeči. No, z korporátu. Z korporátu. Tak, dřív jsem dělal hodně školení pro zaměstnance. Jako, jo, to jsi miloval, no. No, a teďka jednou jsme měli úkol v jedné opravdu veliký nadnárodní společnosti. Školit zaměstnance na novou verzi v podstatě Windows, jo, já to zkrátím. No jo, ale problém byl v tom, že tam nebyly počítače. Jako my jsme takže měli školení na program na Windows ale, bez počítače. Jo. No tak. No a tak oni korporát, ne? No počkej, jo. A oni právě říkali, že to tak je kvůli efektivitě. Jo, že prostě potřebujou vyškolit strašně moc lidí. Takže jim je na hodinu posaděj a za hodinu další parta a že nemají a jakoby, bez počítačů. No nemají počítačový učebny, že jo? Jo no to prostě. Je fakt jako bezvadný, no. No a tak to dali jakoby, tak potřebovali nějakého opravdu největšího machra na vzdělávání distanční a to jsem samozřejmě já. No kdo jiný, samozřejmě, no. Já bych řekla nějakého blbce, který jim na to skočí, že bude školit bez počítačů, ale to nic, přesně, no. A jak říkal Richard, Václavé, to není problém, to je výzva. To je výzva, ano. Říkejme tomu výzva. No tak já jsem to vzal jako výzvu a vymysleli jsme ještě s Pavlem Krajflem takový systém pracovních listů. A to bylo, že nalevo byl prostě jakoby screenshot třeba jo. a napravo byl prázdný list. Jo? A my jsme to měli vymyšlený tak, že jim budeme ukazovat jako různý nástroje a snímky, obrazovky a prostě měli takovou interaktivní jako pomůcku, tak jako se dělalo distanční vzdělávání, já nevím, třeba v 60. letech. Jo. Jak to dopadlo? Vymyšlený to bylo dost dobře a my jsme to poslali ty paní, která měla, ale jako hodná paní, jo, no, ale tak prostě to, byla to ekonomka no. a měla na starosti jako vzdělávání zaměstnanců interní. No, zkrátka ona to vytiskla v obou strany, aby ušetřila papír, že jo. No, tak já už nevím, co na to mám říct, no. A jo, tak jenom tak jako k tomuhle, že učit může každý a tyhle ty řeči, které znáte. A korporáty a podobně, a taky, abych jako vás trošku prostě uklidnil, jo. Takže fakt jako... Dobře, takže zpátky, bych říkal zpátky k tématu. Ty historce říkal, taky, že jo. K historce. No, ty paní, která to celý začala, ta historka z toho webináře, o ty paní. Jo, no. No a to je teda o učitelích. Tak, a ty jsi pak ještě říkal, že zvládnem žáky a rodiče, to nevím, teda už jsme Králově hodě, no. No dobře, no. Vlastně měl jsem ještě jako jeden webinář a to je taková úžasná komunita lidí tady v Jaroměřsku. A to jsou fakt hrozně fajn jako lidi a namixovaný taky z různých typů škol. A já jsem tam měl webinář na Flipgrid. A pokud Flipgrid neznáte, tak je to vynikající aplikace, která se právě hodí do ty hybridní výuky, jo. A na videa. Na videa a na různý asynchronní videohovory a tak dál. A taky je to aplikace, kterou mají třeba rádi matematici nebo lidi, kteří potřebují, aby ten žáček zaznamenal postup. Jo? A nebo třeba jak doma vařej nebo prostě vývoj, postup. Jasně, vývoj, nějaký něco, no. A já jsem tam mluvil trošku třeba i o rýsování a měl jsem tam prvostupňovou učitelku a říkal jsem, že třeba když oni rýsujou tím pravítkem a tak, tak můžou prostě to na tom Flipgridu třeba na mobilu nahrát a že ten postup tam je vidět, anebo že to dítě může postup komentovat. Tak a najednou se tam prostě objevil dotaz paní učitelky prvostupňový, která říkala, no dobře pane Maněna, no, ale neměl byste tam přeci jenom něco na jako rýsování online? No, anebo na počítači? Nějakou aplikaci. A mě to zarazilo a říkám jí, helejte, ale proč si chcete komplikovat jako život, když vlastně vy to můžete úplně jednoduše, prostě netrátit se tím, vyfojte to třeba, ukazoval jsem jim samozřejmě i Office Lens, jo, z toho jsou odvařený ty lidi vždycky, kvěci. Ale
dobře, k věci, no. A to je skutečný. Ona říkala, no ale víte, já teďka jsem si už na to tak jako zvykla. Já jsem si fakt nevymyslel, jo, to je zaznamenané. No. A prostě já se nechci jako už vracet k rýsování. Když těm dětem by to šlo na počítači, tak já chci, ať rýsuju na počítači prostě. A myslím si, že to má, k tomu mám jako mnoho důvodů. A já už prostě nechci, aby mě oskenovávali něco, co udělají pravítkem na papíře. Já chci, aby se to naučili jako rýsovat rovnou na tom počítači. A no jasně, jako, a teď přesně vím, co nastane, když se děti vrátí do školy. A ona říkala, že má z toho strach, co se stane, až se ty děti vrátí do škol. Jo? A já říkám, no tak to nevadí, tak třeba ten Nearpod, který jsem vás učil, tak ten je úplně ideální pro hybridní výuku, ten no, můžete použít se synchronně a asynchronně. Ale je tam problém. A ona říká, no jo, ale ty děti nebudou mít mobily, jo, třeba. Nebo většina jo. škol zakázala používat mobily. Přesně tak. No. A takže já třeba v tomhletom jako fakt jsem trošku optimista. A myslím si, že třeba učitelům bude něco z těch aplikací a z tohohle chybět? Jo, dokonce. Ty prezenční výuce vlevo. Dokonce prostě. Ta jedna paní říkala, že, teď to bude znít jako nadsázka, ale já použiju její slova. Ona říkala, já už vlastně ani nevím, jak jsem některé věci učila na výuce prezenčně. Protože já jsem si přišla na úplně nový aplikace a postupy, které mě to tak usnadňujou, že já už vlastně ani nevím, jak to učit s tou učebnicí. Jo, no, je to rok. Já vím, že teď to zní strašně, že si to taháme za, a že jsme nějaký motivační a tak takový ty keci, jako jo. Ale prostě já fakt říkám jenom to, co jsem slyšel a viděl na vlastní oči. A jsou to všechno, jsou k tomu záznamy, tak to můžu i dokázat. Jako. Ne, tak je tady ten moment, že prostě za ten rok se ti učitelé něco naučili se trošku jiný styl práce. Samozřejmě, že jim ty děti fyzicky chybějí, to jako bezesporu, ale jako dokázali je třeba i online je dokázali jako aktivovat no, víc, než když byli v té třídě. Taky já jak se tak poslouchám, tak si říkám, no jo, no, on by mohl vzniknout dojem, že já si myslím, že ta online výuka je pro každýho a že ne, to... Ne, to jo, ne, to jako to nic takového, ne, jo, prostě jo, to jako... Jo, ale je to prostě zajímavý a musím teda tady těm českým učitelům jako smeknout poklonu, jo, protože fakt je to úžasný, jo. Dobře, a tak můžeme teďka na ty děti? No. Na rodiče? No, tak jo, no, a tak ještě k tomu sebevědomí, ale dobře, tak... Nebo tak dobře, tak učitelé a sebevědomí. No a ještě, to je to s tím souvisí, jo, že oni taky říkali, no tak, ale my jsme tuhle tu aplikaci vůbec neznali třeba, jo, ten Flipgrid třeba. A já jsem to dělala třeba v Classkicku. Tak to je špatně? Já říkám, ale to není špatně. Přece dobře je to, že využíváte nějakou aplikaci, která něco, vám usnadní život. Jako usnadní život a vyhovuje vám prostě. A vůbec neřešte, že třeba já říkám, že tahle aplikace je na tohle lepší. To já bych si musela dát mašly, protože ty vždycky něco nadhodíš. Já to tak zaregistruju a pak teda běžím, vygooglím a podívám se, protože jo. Taky neznám všechno a jako ty to vždycky jen tak chrlíš a nechci tě otravovat s tím, abys mi to vysvětloval, tak jako... Ale já to chrlím, protože o tom mám jakoby veliký přehled, který mám díky tomu, že tomu věnuji několik hodin denně. To já vím, jo. No. Ale to vůbec neznamená, že prostě jako za prvé, že vím všechno a za druhý, ne. Že jako když ten učitel... Rozumíš, oni, já často slyším takový ten názor, jako, no já tuto aplikaci ještě nepoužívám, no tak jsem horší no učitel. Jasně, to, ale jo. To už jsme se jednou bavili, no. Že to není jako, že kolik aplikací používáš, tolikrát seš učitelem, to o tom vůbec není, jo? No, to je dobrý. To jako ne, tady jde o to, aby člověk používal takový aplikace, který mu sedí, některým je třeba vůbec nebaví, jako, než se někam proklikám, furt mě to něco píše, prostě... No jasně, jako, mně se třeba líbilo, co říkal pan Smetana, já nechci prostě v Kahootu soutěžit, já nechci, já aby moje děti mezi sebou soutěžily. No. Já třeba Kahoot jako, jo, vím, že je oblíbený, ale mě třeba daleko víc vyhovuje ten Nearpod, jo, a teď jsem se prostě zamilovala do Orgpadu, no, tak jako prostě. No, tak... No, ale to bylo úplně stejný, že ty jsi na mě hodil, jako, no ale já to teďka dělám v Orgpadu, ty myšlenkový mapy, a tak jako, říkám, ty bogo, já jsem zase úplně 100 let za opicema. Tak jsem si sedla. A fakt si to takhle říkáš, jako že máš pocit, že ti ujíždí vlak, nebo že jsi jako horší, nebo víš? No, jako někdy jo.
tak dobrý to říct, protože, fakt jako to je normální. Zejména ty když no. vím, že je, a jako nechci tě s tím otravovat a vím, že jo, ale chtěla bych mít takový přehled, jo, ale nemám, nestíhám to prostě. Mezi tím vařit, prát, žehlit, blablabla, to prostě nedávám, no. Jo, takže, no ale zrovna ten Orkpetus na mě tak jako, protože jsem používala do té doby Google, ale nebylo to takový jako, jak bych to řekla, nebylo to pro mě tak jednoduchý, on má hezký, ale než jsem tam klikla, vždycky jsem zapomněla, jak se to vymaže a tak dále. Když to ten Orkpet tam kliknu a jedu, no. Takže to se mě na tom líbí a já jsem to třeba jen tak lehce ukázala holkám a oni už to, studentkám, a oni už to použili ve škole s dětma, jo, což je právě to, že nemusím sáhodlouze přicházet na to, nemusím mít na to školení, abych to dokázala ovládat, jo. A jako, že se cítím jako, jak bych to řekla, no, že mám nízký sebevědomí ohledně tohoto 100%. Jako vedle tebe určitě. Ale vedle mě zase to není taky vůbec pravda, protože já ten přehled mám proto, že prostě čtu ty diskuze, jsem v kontaktu denním s učitelem a z různých škol a prostě jen to dávám jako dohromady. Jo, tak jako jo, taky si to pak jako někdy říkám, ale prostě jsou, jo, když bych to takhle řekla, tak jako... Jo, a čas na to mám proto, protože zaprvé to dělám prostě pořád na mobilu a za druhý nemusím řešit prostě vaření, žehlení a tak dále. Jo, jako jo, ale prostě taky bych chtěla mít takové jako ještě větší přehled. No. Ano, no. A když chcete mít takovýhle větší přehled, musíte sledovat naše videa. Tak jo, abych to nezamluvil teda. Takže to bylo k těm nástrojům a zase na druhou stranu to, co třeba dneska ráno vytočilo mě, jo, si čet zase na Twitteru takový ty děsně chytrý řeči. Těch neučitelů, víš, jakože prostě nějaká paní si tam stěžovala, že studenti na vysoké škole neumějí prostě typografické pravidla, jo. Samozřejmě, neumějí, že, no. Jasně, ale samozřejmě, že se tam trvalo to prostě pár minut, než se tam objevil někdo, kdo řekl, jako, no kdyby to dělali v techu, tak je to vyřešený, jo. Jasně, takže prostě ty nástroje jako samo o sobě jsou to pořád jenom nástroje a jako ty vás jako nespasej, jo. Takže to, že něco třeba neumíte nebo nepracujete v tom nástroji při výuce, tak neznamená, že jste horší učitele. Určitě. Tak. Jo, to je to samé jako třeba ta Baruš, jo. Ta je skvělá, že jo. No. Ta Baruš Mima, jo. A ona prostě řekl, já jí řeknu, no to je nádherný, co jste tady udělala. A ona řekne, no jo, ale já jsem k tomu používal jenom výstřížky. No to... A co? Víte, to jasně, jedno. Nemá jo? cenu být v 10 programech jo, a použít 10 aplikací. Jo, jo. Jasně. Dobrý, tak jo. Takže teď jsem to zakecal. Takže k těm rodičům, dětem ještě? Ne, já myslím, že to necháme na příště. Jo, že to necháme na příště. A nebo víte co, tak nám napište, čemu bychom se třeba měli věnovat, anebo jestli vás něco zajímá dalšího. Takže... No takže... Jestli vás to... směle do toho, do té střídavé výuky. Já doufám, že se budete těšit na to, až se otevřou školy úplně. Já se na to teda fakt těším, až uvidím studenty naživo. A přejeme, aby se vám dařilo. Jo, a držíme vám palce a nenechte se otrávit. Mějte se hezky.